Děláme přestávku. Haho, haho, už jede. Já jsem ti říkala. Zbavili jsme se kamionáka z Wolf Creek. To ale trvalo jako dlouho, než byl ten kopec. Já myslím, že tam zastavil spíš. Jo, aby jako... No. Že nás pronásledoval. Ano. Zatím si to užíváme. Zabalili jsme jenom základní věci na kemping. Je to tam vidět. Co ledu? Jo, jo. No a podle teploměru je 10 stupňů. Je tam 14. A dobře, tak 14. A prší. A řízečky byly dobrý, ne? Tak jsme na místě, Redu. No, tak jdeme rozbalovat. Jdeme rozbalovat. Jdeme to všechno vybalit. Nový stany, všechno je. Tady je krásy. Tady je krásy. Thank you.
jsme na výletě. Jestli jsme někam vyrazili. Nemám to ten nůž, a to si smáčnou chladu. Nožík, jo. Pro tebe, na ten chleba. A nám hoří chleba. Málem. Co? Málem. Takže otevíráme první večer, co vedu. První auk. Komáři. První večer se otevírá. Takový povědomý chleba máme. Chceš taky kousek chleba? Ne, tady mám ty. Já mám chleba, ty máš hořčičky, jo? No. Postavili jsme si stán nový, gazebo, celé to nám počul Duro. Pro bezpečnost mám sekirku. Tu dám sem, čau. Odsepuj. Co je? To jsi byla čůrat, nebo? Co jsi viděl? Jo, tady někdo dupal. To byl kokan, ale jaký? To byl obrovský nějaký kokan. No, obrovský. Když to dunělo. No, to byl obrovský kokan. Po dlouhý době nějaký drink. Od soda. Každému říkám, že nepiješ. Cože? Každému říkám, že nepiješ. Chceš? Já mám soda. No, jako že ti to otevřelo. Jo, dobře. To je vodka soda. Jenom voda, ne? Jo, takhle. Voda, no. Voda soda. Tak čau. Čau. Zdravíčko. Konečně v přírodě, no. Chci to ale, aby to bylo víc chlazený. Tak si tam pokroj zbytku řízku. Máme někde prkínko? No, to je někde týbedně z jídla, ještě z toho z nádobem. Musíme totiž... Dám ti tu větší čas. Musíme to mohla tak. Musíme ho dát to menší. Musíme zítra to nějak zorganizovat tady kuchyň jako. No. Že tu bednu tady budu moc nechat, Aniku. To se zavře. A co jsi tam udělala? Takhle jenom jsem to pomotala a dala jsem to tady dolů. To máme jak vánoční stromeček tady. Trošku. Jdi si spát. Co? No, máme na stanenku kabary, no. Budíček. Budíček. Já tam na ně vlítnu. Jaká byla noc? Dobrá. Dobrá. Asi ne. Radu, úsměv.
musíme jít mít nádoby, teda musíme mít nádoby. No, slíbil jsem to? Jo. Pojď, pojď, pojď. No, no. Co se vyjebal? Co jsi to říkal, že to je divný? Takže tady my jdeme přes trojúhelník a přes trojúhelník je kopec a my jsme byli odbočili. Co teď ty? Právě, no.